Kdy a kde jste se narodil? Já jsem se narodil v Brně 1950, stačí rok, ne? Jaké bylo vaše dětství, kde jste vyrůstali, jak se žilo ve vaší rodině? Tak to já si pamatuju, jako já pamatuju hodně. My jsme, to mě bylo asi 3 roky, jsme byli v Husovicích na Svitavské. Tam jsme byli jenom já, brácha, druhý brácha, 4 děti jsme byli. Měli jsme takový malý byteček. Tata, já nevím, co dělal. Prátu, jako já nevím. Žili jsme moc dobře. Pak se nám tam narodila sestra, jako pátý děcko. Jo, žili jsme tam dobře, jako i řekněme materiálně, jako romská rodina, ale jako i s gáďama. Jo, jako ty gáďe tam jeli sama baráku a na ulicích ne a tak, ne. No bylo tam bomba, no, bydlení. Z Zusovic jsme pak odešli. To už nebylo, no, už jsem šel do školy na Křenovou. Tam jsem nastoupil, brácha už tam šel do školy, on nastoupil v Husovici do školy. Tam je, teďka je tam ta chemická škola, tak tam byla základ. Pak jsme šli na Křenovou, já jsem tam nastoupil do první třídy na Křenovou do školy, jenomže my jsme se na Vánoce ostěhovali, 650, na Francouzskou, takže jsem tu Křenovou nechodil do školy, jako nechodil jsem vůbec. Až potom, jak začal zase nový školní rok, tak jsem nastoupil na Vranovskou do první třídy. A tehdy to tak bylo, že ta Francouzská je dlouhá ulice, tak kdy bylo nějak rozdělený, my jsme bydeli ve 40, tak půlce francouzské, takže jsme spadali pod školu starou, tak jsem přešel na starou do školy. No a tam jsem z školu vyšel, i bracha, i já. No a jako dětství, já nevím, já je pravý do dneška se zháním, tam s náma bydlela nějaká rodina, oni se jmenovali Semajchovi. A ta její holčička, ona byla asi tak stará jak já, nebo byla tak stará jak já. Tak my jsme jako byli jako dneska takový jako kámoši, řekněme, ne? My jsme jeden bez druhého nejedli. Ona chodila k nám se mnou, já jsem kolik k ním, s ňou jako nová jedináček teda. No a já ji nemůžu najít, tu Semajchovu. Tak bych chtěl najít. A nevím, jak mám najít. Pošta pro tebe. Přemýšlel jsem o tím. Ale já jsem jednou, jsme dospěli, jsme dělali v Komárově a jsme dlážili silnice. A přišla takovým taková mladá holka. Ne, to byla ona, ona se měla Inka. Ona přišla ke mně a říká, nejseš ty Karči? A pan nosil, a to seš ty? Já jsem Inka. Tak jsem věděl, o co jde, ne? Tak oni tam bydeli takovým to už stejný byt, nebo tam měli tehdy, tak mě ukázala nějaké fotky z toho dětství, jsme spolu fotěni a tak. A od té doby jsem ho neviděl. Asi neumřela. Její mama, ona umřela jako mladá paní, prej, měla rakovinu a umřela poměrně mladá, nevím, snad kolem 40 nebo co. A jestli to ona taky třeba po mamě neměla. Takže potom později, hodně později jsem dělal plastu na Taraku a tam jsem udělal jeden jako chlap, ne, jako gáďo, a on tam bydlení bydl. Já jsem nevěděl, ne? A on jednou říkal, že tam bydlí, ne, a pak ty, a tam bydleli se mají chlupy, jo. A jak je znáš? Pan, tak ta Inka, ne, že se mu vyrůstala, pa. Jo, ona tam ještě bydlí. A její mama už umřela, tak jsem to jako rozvěděl. A pak zase ten Jara, ten kamoš, říká, že už ani ta Inka tam nebydlí, že umřela i tata. Nevím, těžko říct. To by byl můj korunní svědek, ta Inka. Tak by vám taky mohla vyprávět, jak my jako romská rodina a oni jako gádě, jak jsme spolu. Tak tam bylo celý barák, byl takový dobrý na nás. Některý jména si pamatuju a některý už ne. Oni tak už pomřeli hodně, no, ty gádě. Já jsem dospěl, už jsem byl dospělý. Ale jednou se mi stalo, to už jsem byl taky dospělý. Já jsem chodil nějakou holkou z Husovic a měl jsem tak rande a teď jsem šel na to rande a pán, počkej, pojď, půjdeme tady ba. A prý, proč? Já jsem tady jako dnesko vyrůstal. Když jsme šli do toho baráku a nějaká paní šla ven z baráku. A ona mi povedala, Karči, jsi to ty? A pán, no, co to já?
Ježišmarja, ty se změnil, ale jsi furt stejný, já jsem tě hned poznala. A teď na tatu se ptal na mamu a tak na to. A ty holce říká, my ho známe od malička. Oni tady bydleli, měla takový ty chvál toto. Ona ta holka nic uměla, ne. No a jinak už jsem ty známý, nebo co nás znali, takhle to řeknu, neviděl už. To jsou takový, já vím, že to tehdy, když jsme pak přišli na Francouzsko, mezi cigány bydlet. Tak já jsem nikdy cigány neviděl, bych řekl pravdu. Kromě příbuzných, co třeba chodili za mamou, nebo od tati moc příbuzní nechodili za tata. Babička třeba k nám chodila, ne od mami, jako maminka, sestra od mamine, takový ty příbuzní. Mama neměla, mama měla jenom dvě sestry a jednoho bratra. A ten jeden bratr umřel u partizánu, ne, tak to bylo všechno, co jsme měli příbuzní. No a na francouzské jsem teprve poznal cigány. Co to je cigán? Jsem viděl, co tak řeknu, do slova do písmeny, tu chudobu těch cigánů. Různý nedostatky, já jsem to nikdy fakt neviděl. Už bylo, já nevím, 6, 7, 8 roku, jsem nebyl hloupoučky, jsem takový pozorovatel. No ale byli cigáni chudí, někteří bydleli na francouzské v té 63. To byl takový malý baráček z ulice a oni byli tak do dvora. Tak tam, kdyby někdo šel tedy to natočit, jak tam ty cigáni žili, já se jim nesměju, protože já jsem s těma kamarádi, s těma kamarádi, tak. Ale bylo to něco hrozného. Potom, v těch 60. letech, 62 a tak už postupně ne, ne, předtím ještě, tady zabili toho policajta na soudě, ne, ty Horvátovci. A oni tedy zavřeli, tam bylo 14 ženských na soudě, jako příbuzní toho, co byl odsouzený. A oni utekli, ty dva bratři, co zabili toho policajta, a je ty ženský všechny pozavírali. Všech 14 ženských zavřeli. Je jako napomáhali utěkovat takový. Tedy ty pár, já nevím, ty paragrafy. No a ty chlapy byli doma sami, ne bez bab. To víte, chlap bez babi je vedle, že? Měli třeba jedno děcko, dvě děcka, že? No chudoba hrozná, nedostatku všelijaký a já nevím, co. No ale potom v těch 60. letech ještě tam byla taková chyba, že tehdy začaly veletrhy tady v Brně, já nevím, 58 nebo 90 nebo kdy, ne? A oni ty národní výbory, jak tady byli, tak oni chtěli ty cigány tady z toho Bronxu a Borinu dát bydlet na vesnice. Z Brna ven, že aby nedělali ostudu. Ne? Pár rodin bylo na vesnicích, jako vystěhovaných, pár, já nevím, na 4 nebo 5 rodin. A pak se to zarazilo. Pak byl, myslím, prezident Novotný, a nějak se to zarazilo a cigáni začali dostávat byty. Normálně krásné byty dostávali, ne? Oni byli většinou mladí, ty cigáni, jako ještě schopni pracovat, ne a tak. Někdy byli ty chlapi třiči, makali ve slevárnách jak Messi. Vydělávali na tu dobu, řekněme, dost, ne? Tak se cigáni začali zlepšovat, myslím tím, to já i pamatuju, že nemyslím ty přišťováci, který za Dubčeka se přišťovali. Tak se cigáni začali zlepšovat, jednak, říkám, dostávali byty, pěkný byty, chlapi pracovali, vydělávali, ne? Žilo se pěkně, ne? Všechno bylo levné za komunistů prakticky, že? Tak se žilo rozumně. No a potom, když už byl Dubček, ne? Tak 67-68 přišli Rusové, ne? Tak zase byla taková vlna, že se to ještě víc zlepšilo, ty výdělkové možnosti, jo. Já jsem třeba šel do práce, já jsem vydělával 1200, mám to jak dneska, jako dělník. No ale třeba cigán, který měl 3 děcka, taky měl vydělit 1200, jo, jako dělník. No, že pak za Dubčeka, už je to Dubček a to, tak už byly výdělky třeba 3,5 tisíce, jo, to už bylo ještě lepší, ne? Takže takhle se cigáni zlepšovali, tady tímto způsobem jako. No a to už začali se sem stěhovat cigáni do Brně. A chtěli sem jezdit cigáni ze Slovenska, nevím, Magárovci a Žigovci a tady ti všichni, ne. No. A někdy byli dobří. Musím říct, že někdy cigáni, třeba ty Magárovci nebo tady ti Čonkovci a takový, to jsou dobrý cigáni do dneska. Za první pracovníci, za druhý slušní,
děcka jich taky byli slušní, jako vychovávání ke slušnosti a tak, ne? Ale tady ty Žigovci, nebo tady ty, já nevím, Horvatos někdy, to by bylo horší. Začali po hospodách, když jsme tím chodili do hospody, třeba řekla, jak mi příklad, tady na té Vranovské, tam už není ta hospoda. Tam byla, když to byla taková elegantní hospoda. Tam, když kdokoliv přišel, kdykoliv, tak bylo plno. Nebylo řekla, kde si sedl. A oni tam začali chodit, na postupně se ty hosti, myslím, ty stály hosti, vytráceli. Bylo tam půl prázdno, ještě víc prázdno, ještě. Až tam přestali chodit lidi úplně nekvůli ním. Oni chlastali, ožírali se, bíli se s každým, ne a toto. No, tak to úplně zrušili, co jsme. Na Mostecké, co sám, tam byla taková malá hospodka, tam chodili ty chlapi z Husovic, ale moc dobrý chlapi. To nebyli takový nějaký, že bych řekl, svinský nebo... Moc dobře chlapi, tam taky přišel cigán, třeba my jsme tam přišli, tak to od každého stromu pod sem si sednou s klám a tak. Oni tam začali chodit, chlastat, ožírat se, hádat se, bít se, taky se ho porazušilo. No, tak takhle to je s cigánama jako. A co se týče jako systému, jako komunismus, ne, poválečního. Já to řeknu tak, můj tata říkal takhle. On byl ročník 1909, on byl pamětník. On měl jedno štěstí tata, já to dneska tak beru, no. Nejenom dneska, jako myslím, jak jsem byl dospělý. Masaryk, když udělal Československou republiku, takže tata byl Slovák, ne, ale on šel na vojnu do Prahy rukoval. On sloužil vojnu, normální dva roky vojny v Čechách, v Praze. Takže on věděl, jak žijou lidi v Čechách proti Slovensku, že na Slovensku cigáni byli nuly. Nevíte, jak to myslím. No, že tady to bylo lepší. Jak... Na Slovensku Slováci byli na cigány jak metr, nebo jak psi, řekl bych. Byli tam i takový cigáni, co jsem poznal už, jak jsem dospěl, tak jsem jednal na Slovensku. Byli tam pár cigánů, kteří měli na Slovensku u těch Slováků dobrý slovo. Třeba ty Slováci, cigáni řekli, Štefan, to je velmi výborný chlap. Já tak neumím oslovit. Že bezvadný chlap a na něho nenechají dopustit, ale za ty ostatní ne. Tam byli povol. No. Takže pár těch cigánů na Slovensku, co jsem já už poznal, jsem dospělý. Tam měli, dokonce jsem poznal jednoho cigána, on dělal vlak vedoucí. Jako skutečně vyučený, dělal vlak vedoucí. A jsme byli u něho, ne, v tom baráku. No moc dobrý cigán. A i manželka, i dětka, jeho všechny, dobrý, perfektní. Ale i ty sousedi, on byl takový jako starosta v té osadě. On nedovolil, aby někdo z těch sousedů dělal nějaký boloviny nebo tak. Jo, takový, on byl takový velitelský, řekl bych. Tak to byl většinou jeho příbuzný, jo. Třeba od bratrů děti nebo tak, jako. Tak to jsem se setkal na Slovensku s cigánama, který byl moc dobrý. Ale on ten cigán, co říkám, že byl strojvědovce, no hlavvědovce, on byl silný komunista. Já jsem za mladá, já jsem byl takový rebel proti komunistům. A v kolikátým roce zhruba teďko mluvíte? Tak 70, 71, 70, tak co jsem byl na tom Slovensku. Já jsem byl takový rebel proti komunistům. Já jsem vždycky našel nějaký nedostatky na komunistech a nadával jsem. Můj tata, já nevím, jestli byl komunista, nevím, ale nevím o tím, že by měl doma legitku jako člen. Ale podle řeči, jak tata vykládal třeba s chlapama nebo tak, tak on byl, on fandil komunistům. Moc. On tata říkal tak, co byli cigáni na Slovensku? Nuly. A po válce, když tady nastolilo se jako, ne, komunismus, tak tady dostali v Čechách cigáni obrovský privilegia. Za první dostávali byty, dostali práci, děti chodí do školy zadarmo, ne? Učebnice byly zadarmo a toto všechno, ne? No a na Slovensku co? Na Slovensku byli cigáni jak psi. No. A tady mohli cigáni chodit do obchodu, mohli do hospod, mohli... Nikdo nesměl nikomu říct cigáne. To taky bylo takový. Nemohli gádět říct, že jsi cigáne nebo tak. No, to nebylo. To bylo dokonce, já nevím, jestli na to byly paragrafy nebo co. No, když třeba někdo pobyl, jdeme tomu na ulici, nebo pohádali se třeba, ne, třeba policajti. A ten cigán řekl, oni nadávali do cigánu. Tak on ještě dostal kapky od toho policajta. Jak to, že mu nadáváte do cigánu? No. Tak za komunistů tak to bylo.
Ale toto, já jsem byl takový rebel vždycky proti komunistům. Ale zase na druhé stránce, když se třeba třeba mladší v mých letech, a vždycky se našel někdo, který na komunistech měl velký, jako nadával na ně moc, mm-hmm. takový nesmysl. Tak já jsem se zase komunistů zastával. Protože vím, že cigáni konkrétně, když po válce někdo se zeptal ve vládě, a co bude s cigánama? A tata říkal, ale to bylo i vedení, jako, já nevím, jestli písku, nebo já nevím, kde, nebo v nějakém vládním prohlášení. Gottwald tedy řekl, cigáni dostanou normální občanství jako československý občan, že taky umírali ve válce, jo, a že nebudeme jako odhození, jako ve světě byli cigáni odhození. Ještě bychom se teda vrátili k té válce. Luky, zeptejte se. Řekněte nám teď, co vám o válce řekli rodiče a příbuzní. Jak říká mama, její otec jako děda byl člověk partizánů a její bratr od mami, starší bratr mami, oni padli jako partizáni v válce. Ale tam, protože babička zůstala sama bez chlapany a ještě nebyl úplně konec války, ta babička šla tam, kde se narodila, jako ke své mamě. Jako moji prababiče, je schlapané, tak to. Tak tam proto bylo, to se říkalo, to dneska asi, tomu se říká jako ta osada, nebo ta, já nevím, co mám říct, Vondrišťa, to je někde už v Píské Nové vsi, já nevím. Já tam jednou byl jako děcko, ale trošku si jenom pamatuju. A tam v té Vondrišti prej byli cigáni takoví, že oni se netlačili třeba k partizánu, nebo dělat něco proti fašistům a tak. Oni byli takoví, jak se to říká, tichá voda, nebo jak se říká, no, nevím, jak to mám nazvat. A tam třeba mama říkala, že jak ty Němci ustupovali, ne, a Rusi šli přes to slovenskou zemi, nebo tam okolo, tak tam byli třeba v lesích mrtví koně, ne, ty, co táhli, já nevím, kanony, nebo já nevím, jak to tedy bylo. No a tam to bylo rozdělené, že ta Vondrišťa byla, to byl jako kopec prej, dole bydeli ty čistí cigáni a na vrchu bydeli, jim říkáme degeši. To je takový význam, já nevím, jak to mám říct. Degeši, to je jako, že jí koně, psi, kočky a tak. Mm-hmm. A oni třeba ty degeši šli do těch lesů a ty mrtvý koně jedli. A tady ty čistí cigáni šli do pole, mama je říkala, že sníh tak plno, a tam byly ty brambory, co tam ještě z podzimu zůstaly, že tedy se nevybírali brambory. Mm-hmm. Tak jak dneska strojově, ne? Takže vždycky tam nějaký brambory zbyli. A to vybírali a to jedli. Mm-hmm. A oni ty degeši jedli koně, psa, maso. A to je jako špinavý maso z koně nebo z psa? Tak cigáni, starí cigáni, jako myslím. Oni asi, no ne, asi určitě všichni jsou mrtví. Oni říkali, že kůň má kopyto jak čert. Mm-hmm. Jako náboženství to víme, jo? Je proto nejedli koně, že má kopyto jak čert. Co s tím psem? Toho nejedli proč? Jak? Psa proč nejedli? To jsem nikdy neslyšel proč, no ale tak se stranili cigáni čistí od těch degešů. Takhle, jo. A dneska to už tak není? Dneska už se pomíchali, tehdy to ještě bylo dokonce tak, to už já taky tady Brně pamatuju. Tady byla jedna stará cigánka a ona měla zeťa degeša. A to byly furhátky. Ona nesnášela degeše. A tehdy to prý bylo tak, že nesměli se brát čistý cigánka nebo cigán s degeškou nebo degeškou. No. Ona byla jedna z prvních cigánů, co si vzala degeša, ještě žije. Někde bydlí tady Židenci nebo kde bydlí, co je cigánem. A pak už to začalo se míchat víc a víc, že si brali degeši s čistým a se začal míchat. Moje teta si taky vzala degeša. No ale protože babička jak byla vdova, ne, po dědovi, ta ona si taky vzala degeša po válce. Ale on byl dobrý chlap, já ho pamatuju, ten, co šel s babičkou. On byl degeš, ale byl takový dobrý chlap. On dokonce u nás, nevím, jak jsem bydlel v Brně, nějak se nově, tak babička přišla jako k nám, nás má bydlela asi. Je ona nebrala po dědovi žádný důchod, co umřel ve válce. Ne, já nevím, kolik roku. A potom mi to tata nějak řídil. To jsme byli na francouzské. Já si pamatuju, který tata přišel, mám nekecám, takhle vyhrnul košilu a hodil na stůl takový kopec bankovek.
Ty byly ty hnědy 100 koruny, to nepamatuji. To byl babičky, jak dostala po svatku, po dědovi to. Takový kopit peněz, když si patla ta babičce. No a ona babička jela pak zpátky na Slovensko, tam si koupila nějaké barárny a nejde. Tak jela zpátky na Slovensko, tam už zůstala, tam kde jim byla. Takže tady to tedy vyřídu, tady to nějak, já nevím jak. A to, já jsem byl úplně vyvalený, takový kopit peněz. A váš děda teda umřel během války? Jo. V boji nebo v nějakém táboře? Oni šli k partizánům jako večer a někdo je udal. Já nevím. Mama říkala, že ten starosta, ten gáže, co tam byl ten stovar, takže on. No a oni je všechny postřelili. Chtěla partizána. Jeden cigán, představte si tu srandu. Jeden cigán to přežil. Slepý. Jak mama říkala. On se potom, jak už tam nebyli Němci na Slovensku, ani Rusiny, už byl někde, já nevím, kde byli. A on se vrátil, strašně bohatý. On to vykládal, ten slepý cigán, tím cigánkám, že mne. Že on byl raněnej a oni mysleli, že mrtvý, tak ho nechali. A ty Rusy, jak postupovali, tak ho nějak našli, nebo já nevím, co bylo za vojáky, prostě ho našli a odvezli ho někam do Belgie, nebo do Anglie, nebo já nevím kam, do nějakého sanatoria, nebo co já vím co. No. A on se tam povalce vrátil jako a moc nabral prý někdy, si někde vyraboval nějaký obchod, látky a já nevím takový, že prý dovezl tam do té cigánskou tady auto, jak ho dovezl, ty vojáci nebo co. Tak plný auto, sami ty látky, ty drahé, v té době jako. No. Ale víc nevím o tým slepcovi. No a já jsem potom ještě náhodou potkal jsem tak jednoho příbuzného jako po dědovi. A on říkal, že jeho otec a můj děda, že byli bratři. A že oni padli spolu jako u těch partizánů. No a od mami vím, že tam jak děda pocházel, je ostatní, já nevím, někde Uhorna nebo co, jak se jmenovalo. Tak tam prý nebyli žádní cigáni, jenom pět bratrů, těch Tolvajovců, mama se jmenovala za mladá Tolvajová. A oni, jich víc nebylo jenom pět bratrů. A oni všichni šli k těm partizánům a všichni tam umřeli. A vaši rodiče pak po válce, oni se přistěhovali do Čech? Můj tata se šesta, nebo dokonce 45. hned se přistěhoval do Brna, ne jako nastálo, to bylo tak. Tata věděl, ty český poměr, tak byl v Praze navojněný, tak on to bylo tak. Tady bylo v Praze, nebo v Brně teda, nebo v Čechách, protože obecně bylo práce plno. Opravovali se koleje a baráky a tak, ne všechno, mosty a to. A oni vždycky sem přijeli na jaře na prácu, vydělali peníze nějaký, pak jeli zase na Slovensku. No a tata si tam, jak pocházel z Rožňavy, tak on si tam stavil barák, koupil si pozem, materiál, ne všechno, jako v té době ten materiál, myslím, nejak dneska moderní. Jenomže jednou přijeli do Brna a teď si chtěli vrátit na Slovensku a na Slovensku byl tyfus, já nevím, v kterém roce. Tyfus je taková nemoc. No, to byla epidemie, smrtelná. A oni na Slovensku nepustili. Tak už od té doby zůstali v Brně. Tata, mama a všichni cigáni. Tak jsme zůstali v Brně, no a to už, já už to pamatuju, jsme byli těch Husovicích, ne a tak postupně. A komunismus jako takový, co já mám říct, já jsem vždycky rebel proti komunistům. Já jsem dokonce, nechci se tím chlubit, to není na chlubení toto, ale řeknu to tak. Já když jsem jako branec šel od vodu jako voják, ne, mě odvedli, ne, že jsou odvedený branec, pak mě poslali povolovací rozkaz a já jsem nenastoupil. A mě volali na vojenskou zprávu, že proč nejdu na vojnu, nebo proč mi nastoupil. Já jsem řekl, že vojna je blbost, když tady máme sovětský vojáky, ať si to hlídají sami. A já jsem si byl takový, tehdy takový zbrklý. Napíše to jako prohlášení na vojenské zprávě. Nějaký major Baberka se jmenoval. Já jsem to napsal na kus papíru. Odmítám nastoupit vojenskou základní službu, že vojna je blbost. Máme tady sovětskou armádu, ať si to hlídají sami. Zažalovali mě. Měl jsem jít sedět na 9 let. Na 9 let jste měli sedět, tady za tu větu. Já si myslím, že budu hotový. No co teď?
jak jsem to začal, kluci mi řekli, dělej ze sebe blbce. Jak jsem to začal hrát na blbečka, ne? Ve vojenské nemocnici, tam mě dva dny zkoušeli psychiatři. Tak pak mě to nějak napsali do papíru, že jsem nějaký mentálně, nebo já nevím, nějaký ty výroky těch psychiatrů. Šel jsem k soudu, tak mě dali rok. Tak jsem byl jako v podstatě spokojený, z 9 roku na rok, ne? Mám dobrý. Odvolal jsem se, šel jsem na vyšší vojenský soud v Táboře a tam na něm taky nezapomněl, to byl moc dobrý chlap. Ten. On se jmenoval doktor Jiří Bernard na vojenský soud. To byl tak dobrý chlap. On to vrátil ten osudek zpátky do Brna, zrušil to, ne? No, šel jsem do Brna tady, zase dali rok. Zase jsem se odvolal, šel jsem zase do Tábora, jenomže ten Bernard už tam nebyl. A můj pan doktor Prouza, ty pánce jak dneska. A ten Prouza mě ten rok potvrdil, už jsem se nemohl odvolat. Tak jsem to musel odejít. Jaký to bylo? No tak to chci říct, já jsem tím kriminále, mě dali ne do vojenské basy, třeba do Sabinova, Sabino byl vojenská basa. Mě dali normálně mezi civilisty, mezi darebaky, zločinci. Ale ty bachaři, někdy, oni věděli za co, oni měli možnost se pojít do poplichu, ne? A oni vždycky říkali, oni mě říkali, já jsem tam si použil takovou přes, mě říkali senior Karči. Senore Karči, vy jste tady mezi nima anděl, vy jste nepatříte, ty bachaři, někdy, vy takový dobrý bachaři. Vy jste, tady jste mezi zločincama, vy jste úplně něco jiného, vy jste sice politický vězeň, ale tady nemáte co dělat mezi nima. A pak jsem se vrátil domů, ne, říkal jsem za rok. Ani mi nepustili na půl. Já jsem si podal poloviční trest, ne? Nepustili mě. No, to jsem to odsedil celý. Odsedil jsem to, pak mě volali zas vojáci, ne? Zase jsem šel tam. A mama mě prosila, pre neblbní být na vojnu, že se tu brácha byl na vojně desátník, který taky vydržel na takový... Já jsem byl takový rebel, já jsem to nechtěl, ne? Tak jsem šel na vojnu, nastoupil jsem. Jo, že jste nakonec tam vlastně nastoupil? No, nastoupil jsem do Klatov. Tam jsme měli nějaký, já nevím, to cvičení základní nejtel. A mě tedy navrhoval ten štábní kapitán, přišel večer na Cimru a že jsem byl vybraný, že mám být na důstojnickou školu. Do Žiliny nebo do Vyškova, že budu 2 roky ve škole a že budu poručit nebo nadporučit. A já jsem to nechtěl. A pak jsme šli na vojenské cvičení a já jsem utekl domů. Doma jsem byl 14 dní, pak mě někdo barák udal, přišli policajti, to taky byla sranda. Policajti přišli a občanku a to, já tam nemám nic, vojenskou knižku nemám, vycházkovou knižku nemám, tak pojďte sama. Tak jsem šel s nima, ty jsme šli tady na policajti, oni tady nechtěli zatknout, že neměli příkaz, zatknout, že neměli důvod. Bonči mě nechtěli dát do vazby, tak co ty se mnou? Já tady na cílu, tam to byla vojenská prokuratura, tak jsem tam seděl. Jsem přemýšlel, jestli mám otec, tam se dal otec. To bylo první poskud takový balkonek, jenom bych se skočil a otec. A já jsem tak přemýšlel, máma, nebudu utíkat na co. Že tak mě pak chytnou a bojte ještě horší, ne. Tak jsem zůstal. Pak až pozdě odpoledne přišel nějaký policajt s vojákem, nějakým důstojníkem a odvezli mě až do Plzně. Že ty Klatovy patřili pod Plzeň, ne, takže tam do vazby. Tak tam jsem šel do vazby, já nevím, půl roku jsem byl na vazbě nebo kolik, a za to mi dali 16 měsíců, že jsem utekl z vojnice. To jsem taky odseděl celý, pak jsem přišel domů, zase mě volali na vojenskou zprávu. Ten major už na mě byl tak naštvaný, vůbec na všechny landorovce. Brácha, co byl za mnou, mladší, on šel taky jako pod vodu a on měl s očima něco. Hned modrou knižku. A ten major byl tak na nás na Landrovce naštvaný a potom ještě další bracha, za mnou taky šel k odvodu. Taky dostal modrou, on zase něco znovu. Ten major byl na ty Landrovce tak naštvaný, že to nevadí. Teď mě volali zase a já už jsem si našel manželku, jako se spolu chodili. A sakra, co já mám teď udělat? Našel jsem na tu vojenskou zprávu, ne, když jsem udělal, co mi zase cvoka, tak mě poslali psychiatrovi. Ale jeden kamoš mi poradil jednou psychiatra. Tak jsem šel k tomu psychiatru, co je objednal, řekl jsem o co den, já to
Tak já vás vemu. Tak jsme tam šli manželkou, ne? Jsem tam nakrytal všelijaký blbosti a toto ne. Tak napsal, že zamítá výkon vojenské služby. A tak jsem dostal do vojenské knižky výmaž, nebo jak to říká. No. Ale u toho prvního psychiatra, jak jsem byl, ty vojenské nemocnice, já jsem z toho nevšiml toho nálezu. Oni tam taky napsali, že zákaz a přesto mě odvedli. Potom, jak udělal Havel převrat, tak já jsem žádal rehabilitaci, ne tady, zamítli mě to. Jako rehabilitaci, jako? A víte, jak dlouho mě to psali v výpisu trestu? 40 let. Já jsem šel někam do práce a chtěl výpis trestu. Napsal jsem, ne, že chci výpis, vždycky tam napsaný roč, kolik roků jsem žil, kdy a tak. Tak dlouho to tam bylo zaznamenáno. A jinak po 5 nebo po 10 letech se to vymazává automaticky. A já jsem tak dlouho furt zaznamenal. Tak to ze mě udělali zločinu. Nejlepší od týdana ve střední Evropě a celé se vedně Americe. Nebyl jste naštvaný? Trošku jo. Na ten režim? Na komunismus? Byl. Byl jsem na ten režim, protože tam byli hodně takových kiksů, co komunisti. Potom už tím dál víc a víc, po těch 60. letech, jak byl Husák prezident, tak už tam bylo vidět, že to už byli ty mladí komunisti, ne, nastupali do těch různých funkcí a to byli prospěcháři. To nebyli komunisti jako čistí, postiví, jak Pováci byli třeba někteří. Jo. To byli takový prospěcháři. No. Ale toto ještě k těm komunismům. Za komunistů třeba cigáni, ale i lidi, gáče, nejenom cigáni. Měli tady ty jistoty sociální a tak dále všechno. Ale z druhé stránky, zase budu mít o cigánech. Takový svatby, jak teďka za Havla dělají cigáni, honosní. A ty auta, co mají honosní, tak to za komunistů by neměli nikdy. To je zase pravda. Třeba, já nevím, kolik to roku, ten Petrák, jak dělal tu svatbu, jestli to viděli na CDčku, nebo já nevím kde. To je úplně něco jedinečného, tady v Brně. To, takovou honosnou svatbu, já jsem ještě nikdy neměl. Ale i jiný svatby, neříkám jenom Petrák, ale jiný svatby, to úplně to je až, člověk si až řekne, kde na to vzali peníze? To nestojí korunu, taková honosná svatba. To je drahý. A auto, jak se po Brně vozil ty cigáni někdy? To je úplně hamba. A za komunistů jsme všichni makali v jedné firmě. Já je znám všechny cigány, tak vím, ne? Já jsem jim bádem, oni taky byl mladí. Kolikrát třeba příklad, dva, tři dny před výplatou, ne? Třeba půl dne 200 nebo 300. Tady to bylo dost za komunistů. No. A dneska mají auta, já nevím, za půl milionu, za milion. Myslíte si, že se... Některý cigáni si hodně polepšili teď za tento demokrat. Moc, strašně moc. Ale někdy ne. A myslíte, že to bylo teda lepší za komunistů nebo spíš po revoluci? Já jsem takový obyčejný chudý cigán, já fandím systému, komunismu. Protože když to vezmete, vy jste taky mladá, vy taky jste mladí, vy máte jiné poučení od rodičů a i ve škole, že? A to řeknu tak, já jsem nikdy žádnou knížku o komunismu nečetl. Jo, jako že bych se to zajímal, tak. Ale já si myslím, protože věřím tomu, že Marx a Engels to nebyli žádní blbouni. To byli rozumní lidi, kteří tady tento systém komunismus zakládali na bohaté zkušenosti předtím. Měli pozbírané všelijaký to, že? A Lenin potom, jako už, který to dokončil, ne? Tak a navíc to nebyli žádní chudáci, ani Marx, ani Engels. To byli celkem bohatých rodin a oni přesto chtěli ty chudí lidi vyzvednout se chudoby. Ne? A Lenin to pak dokázal, sice za 40 let, nebo kolik mi to trvalo Leninovi. A když to vezmete takhle, tak v Rusku byla chudá země. Ty lidi v Rusku, ty byli ubožáci, ty mužici a nevím, za cara, ne? A když potom byl komunismus v Rusku, tak co tam bylo v Rusku? Blahobyt. Myslím, proti carovi. Taky tam, i za komunistů byli v Rusku určitý oblasti, kdy byla ta, řekněme, nedostatečný, jaký... No a zkuste se ale zaměřit na Česko, jo? Pojďme se Česku taky. O Česku, no. Česku taky, pan Masaryk udělal díky Rusům, že Rusové vyhráli válku, první světovou válku, tak pan Masaryk sjednotil Československo, neosvobodil se od Rakouska a Uherska.
No ale pan Masaryk a pan Beneš jako jeho zeď nedokázali to, co pan Gottwald. Jako s lidima všeobecně. A myslím s továrnama a ze všem všudy. Já jsem jednou četl takovou, chci mi dostat takovéto do ruky, tak po válce, já nevím, 59. roce, nebo kdy tam to bylo tak popisované. Příklad, jako zhruba, co tam bylo napsané. V Evropě, v západní Evropě, teď tak psalo západní Evropa, východní Evropa, ne? Tak tam třeba měli rádio nebo rozhlas pod rádio každé 10. Tady v České republice měli každé 2. Jo, jak ten, ta možnost, a nebo toto, já nevím, pračku nebo takový ty do domácnosti, co ženský ne, tak na západě to měl, já nevím, každá 10. nebo 15. rodina, tady to měl každá 2. rodina. Jak se to zlepšilo tady v Československu oproti západu, v porovnání se západem, ty možnosti. Sice je pravda, že západ jako takhle celkově, hlavně to je pro všech lidí takový ukazatel, jsou auta, že? Je na západě byly ty auta, řekněme takový, každý to záviděl, jo, ty auta, co tam byly na západě. Tady, co jsme měli, tak jsme měli povátené ty sedany nebo ty Spartaky a jo, a na západě byly auta, co se říkalo tedy, tady u Granu, když parkovali nějaký ty cizí turisti nebo co to bylo, těma bourákama, že tak lidi tam stáli frontu, seděli na ty auta. No, to je pravda, ale teďka ta Havla, říkám, ty svatby, co dělají cigáni, a všelijaký ty auta, co mají a to, já jim to nezávidím. Pokud to mají postivě. A já jsem takový typ, jak Janošík, že já fandím těch chudáků. Jo, jako tak. Takže se vám líbilo to, že vlastně komunismus prosazoval, že všichni se mají být rovní a mají mít rovní. Jo. Takže, ta myšlenka, ano. Třeba, a každý, kdo měl práci a poctivě si to odpovědět. Tady třeba jeden cigán, o něm se dost dlouho mluvilo. Já jsem měl znám od malička, úplně tak oděstil tam. To byl takový ubožáček cigán, dokonce jsme spolu dělali za komunistů. Dělal tak stejně jak já, stejně vydělával jak já, stejně žil jak já. On našel, že to něco hůř, tehdy za komunistů. A najednou on tak zbohatl. Ale po revoluci. Jo, ale strašně, strašně moc bohatl. Přitom on na práci moc nebyl. Jo, myslím, přímo jako lopata krompáč. Takže myslíte, že to měl jako nějak? Nakradený. A pak jsme se, některý chlapi jsme dělali, tam on třeba uměl jako firmu, založil si jako firmu. A teď ráno chlapi šli tam nějak do práce a on přišel jako šéf. Tak když tady řekl, zdar chlapi, ne? Nebo tak, co je vy žebráci? Můžete žebrat na chleba? Takhle se chová člověk, přitom ti chlapi ho znali od malička taky. Podle mě, já nejsem nějaký učenec, podle mě komunismus, jako myslím napsaný, já jsem to nikdy nečetl, říkám. Ta ideologie. Jo, ta ideologie, ano. Je nejmodernější, nejperspektivnější a dokonce i náboženský. Jediný východisko pro celé lidstvo. Jaké byly vztahy Romů a Gádžů během komunismu? Výborně. Bylo to výborně. Jsme třeba jako kluci, protože říkám, tady nebyli ti přistěhovalci Dubčekovské hry. Jsme třeba, že ty starší kluci nás vedli. Třeba já, mi bylo třeba řekněme 10 roků, ale ty starší kluci, kterým třeba bylo 14, 15, to oni třeba říkali, že tady chodí hodně po kinech. Třeba říkali, pojďte tam do kina, tam je dobrý film. Tak jsme šli třeba, já nevím, 80 kluků. A teď si představ, co to. My jsme nejvíc jsme chodili do kino Játy, víte, kde kino Játa? A to bylo zadarmo? Ne. Ne. Tak dvě koruny zalo stupně tedy. Kolik? Dvě koruny, ne. To jsme na to vždycky měli. Víte, kde kino Játa? Jak jsou svatby, ne, na Nové Radnici, tak napravo, ty pasáži, tak tam bylo kino Játa. Špaliček. No ale ne, Špaliček je z druhé strany, takhle, jako venku. A to jsme chodili, a teď si říká, co myslíte, třeba šli tady mapu, já nevím, ty ulice Dvořáku, a nevím, ne. A teď na nás někdo křičí. Otočíme se a nějaká paní, ne? Pojďte sem, kluci. V ruce měla ten tácek, na tím plno chlebu namazaný máslem, rajčata na to a tak. A teď mi jdeme a prosím paní, potřebujete. Vemte si, kluci. No. Co vám přijde směšně? No víte, co to bylo? My jsme paní byli vyvaleni. Cizí ženská, ne? A ona byla gaďovka. Jo. No, gaďovka, myslím. A nebo jsme šli, teď toto si představte. V zimě si do nás chodili na stadion, brusklid a tak, ne? Ale aj tady na Francusko, na Slavoji. A teď my třeba jsme šli s jednou pět kluků, ne? Bruslama, ne? Jeden brusklid.
A teď nějaká gáďovka, hoši, pojďte sem. Tak slyšeli, tam byl takový zkusný kutinu. A ona nás dala třeba do bytu a teď nám dávala třeba svetry, kaloty, boty. Vyberte si, vy mu kukujete mali, vyberte si. A setkal jste si s nějakým jako projevem rasismu nebo něčeho takového? Tak komunismu? Já myslím, že ne. A měl jste i jako kamarády mezi gáčema? Tak já vám to řeknu tak, my jsme za komunistů, jako, jak jsem už doristal. Jak už bylo jen 16 roku, že jsme začali chodit na zabavě a za holkama, ne, tak yes. My jsme neměli. My jsme neměli cigánky milenky, sami gáďovky. Mm-hmm. A společnost jako s tím byla v pohodě? Za náma gáďovky umírali. A to je pravda. Já jsem třeba chodil s nohou češkou, dneska to budu říct, nebyla to nějaká krasavica, jo? Byla taková normální holka, no. Ale za to byla, ona byla, sami jedničky měla v 19. Já jsem s tím chodil, ne, ona furt mě psala psaníčko a kamarádky poslala za mnou, že jsem chtěl chodit takový, ne? Tak jsem to nakonec chodil. A můj kamarád chodil tady kamošku, ne? A teď já jenom tady mám, a její maminka je tatínek proti mě, ale já jsem nevěděl, co jsou její rodiče. A oni mě zastavili. Nezlobte se, mladý muž, vy jste ten Karči? Že mi tak cigáni říkají všichni Karči, ne? A pan, no prosím, co si přejete? Nebo co ne? Chodíte s naší dcerkou, Alenkou? A já jsem se lekl. Pan, ty on teď nandají, nebo ne? A teď poslouchejte to. A nechcete k nám přijít třeba v sobotu na oběd? No už jsem byl hotový. Pan Ježišmarie, co to tam mám dělat? Pan, nezlobte se, ale já v sobotu moc nemám čas. Tak řekl jsem tak, pan, my chodíme na fotbal a tak, ne? To, my jsme jako fotbal a to bylo naše. No kdybyste chtěl, tak přistavte se někde v sobotu nebo jde na oběd. A teď jsem si měl stukaný s lidí, kterou. A teď to říkám. Pan, co dělá tu tatínek? Můj tatínek je zubař, doktor. A moje maminka dělá někde v té kluci mistrovi. No víte, co to je? A já normální cigán dělník a oni na takové praktický, jako myslím, jo? A oni zvali na oběd. Vás tě nepoznám, ne? No ale víte, co to je toto? Jak já jsem se styděl? Já jsem byl v té dvě kůže, pan Boženku, ne? A šel jste tam? Nešel, ale kde? Někdy by cigánka pozvala na oběd, tak bych se styděl. Ne, ještě gáďovka, nebo toto. No. My jsme byli stydliví kluci, ne? Takže to, myslíte, že byly ty vztahy letera takový byly gádě. A jak jsem šel dělat, já jsem takhle, já jsem se učil ve škole dobře, já jsem mohl dělat vysokou školu nebo já nevím co, ale já jsem chtěl dělat, jako manuálně dělat. Tak jsem šel ze školy, dokonce já jsem chodil do školy a mě bylo v lednu 16 roku a já jsem chodil do 8. třídy. Já jsem šel za ředitelem a mě dal propouštěcí list, že tím, že jsem dohořil 16 roku, že už nesu povinné školní docházky. To mě chtěla do domova, tehdy to bylo tak. A pak si to nějak rozmyslel, dal mě ten papír, že ukončil školní docházku, mě bylo v lednu 16, v lednu mě propustili ze školy. Šel jsem neděle do Mosilány, tady na cílu, že byla Mosilána tam. A tam vám nemůžu říct, tam se byl taky jeden cigán a sami gáže, stáří, mladí, všelijaký. A ten vedoucí, byste museli, kdyby některý lidi žili se době, tak by vám to řekli. Já jsem u něho byl jak jeho syn. Já jsem se tak styděl. A proč byste se styděl za to? Protože my cigáni, my jsme to měli v sobě ten stud. Teď už ne, teď už cigáni se nestydějí. My jsme se styděli, když nás gádžo nějak jako bral nebo vyzval nás k něčemu nebo jo. My jsme se styděli, cigáni. Teda dobře vychovaní cigáni, tak. No. Dneska ty mladí cigáni se nestydějí, dneska jsou tady jak hovada, ale my jsme se tedy styděli. Já třeba jsem šel na zábavu, mě bylo, já nevím, 17 roku a teď kluci mi říkají, běž pro tu holku tancovat. Já jsem nevěděl, jak to dělá, ne? A ty starší kluci, co už tam chodili třeba rok, mě říkají, půjdeš mě a řekne si třeba, jsem prostý nebo tak, ne? A pan ty vole, co když mě řekne, že ne? Nebo že je zadána, nebo já nevím, ne? Teď já jsem šel k tomu stolu, já nevím, já jsem černý, ale já jsem byl červený jak paprika, já nevím. Pan, jsem prostý. A přitom jsem moc tančit neuměl. Ty jiní cigáni, ty byli tanečníci, bombardiáci, ale já moc ne. Teď mu nastalo, že jsem tančit, ne? Tedy si tančili takový ty džep a takový ty holandsko, ne? Toto. A já jsem tomu zomrl, pan řekl pravdu. Honoval s námi, ne? Co?
To byla éra bombardéra. Teď si tedy si Beatles, ne? Od toho 62. to úplně byla bomba. No dobře, teď tak jsme chodili na ty zábavy, ale já nemůžu říct, nás tam chodilo asi 10 nebo 15 cigánů, asi 2 nebo 3 cigánské holky. A tam přitom bylo 300 židlí na sezení, to bylo kavárna Maj, tak jsme chodili nejvíc. 300 raků a rakia a my jenom 10 nebo 12 cigánů mezi nimi. Ale my jsme tam byli jako vládci. Nás tak měli všichni rádi. Všichni, od čišníka, až po to, co prodával lísky, až po šatnářku všichni. A když jsme šli do pavilonu, tak tam úplně. Pavilon byl furt obsazený, tam se málo dostal. A tam tedy dělal takového, jakoby vrátního, pan Belev, on byl kdysi prý, byl závodník a motorka, se šťastným závodním spolu. Tam byla furt fronta venku. A my cigáni jsme přišli, my jsme nemluvili. Jsem tak přes ty hlavy těch kluků a těch holek, gáďovek, co tam stali u dveří. No, jsme ukazovali, kolik nás je, třeba 2 nebo 3. A on, pan Belev, vždycky, pojďte, už tata má to zamluvený, pojďte. A je nepustil. Já cigán, jo. Tak když to bylo cigánama. Ale je pravda, že my jsme byli moc už cigáni, moc. To je některý gádě, který ještě žijou, třeba mít letek nebo pár roku starší, oni by vám to potvrdili, že cigáni byli tehdy fakt bomba. Slušní, dobří, všechno, žádný. Myslíte, že byli slušnější než teď? Bo 100%. V čem? Ve všem. Ve všem. Na ulici, v kinech, na zábavách, v obchodech. No všude jsme byli hodně a slušní. A tady, jak je komerční banka, tak tam prostě, tam když si prodávali takové košile a pánský spodní prádlo a ponožky a tak. A tam jsme chodili vždycky, jsme brali vyplatě. Tedy brala vyplata a za 14 byla záloha, každý 14 se bralo. No. Tak tam jsme chodili si kupovat spodní prádlo a košile, tedy byly popelinové košile, zastávalo 60 korun. Dneska stojí 600. A my jsme tam vždycky přišli. A vám nekecám. Já jsem třeba, vždycky jsme šli s kámošama, ne? Třeba říkám, tady tu košilu. Vyndal, otevřel, to zkuste si to. My jsme nevěděli, ona třeba řekla, jaký číslo. A my jsme nevěděli, že to je číslo krku, ne? Až pak jsme na to přišli. Takhle se chovali kdysi gádě k Romům. Tady Brně teda. Do toho Dubčeka. No a dneska jste říkal, že si Romové s gáčema už to nerozumí. Ne. Proč si myslíte, že to tak je? Podle mě, když Havel udělal převrat, a já jsem zrovna v tu dobu jsem dělal v Elplastu, a tam jsem měl, tak všichni byli ty gáči, jsem ho kamoš, neříkám, ale jeden takový gáčo, oblečil ho trošku starší jak já, on jednou přijel do práce a říkal mě, Karle, teď je s váma cigánama konec. Jak to myslíš, nebo co ne? No teď nastoupil pan Havel, a on byl komunista, on si měl Luboš. Teď vám dají vozy a budete kočovat jak kdysi. A pan kdo to řekl? No to prech chcou lidi. A pan to je blbos. No uvidíš, za chvilku tak bude. A taky tak bylo. A za chvilku, jak Havel byl v moci, ne? Za chvilku to začalo. Začali zabíjet cigány beztrestně, ty skýni, ne? Beztrestně zabíjeli, do práce nás nebrali. Já jsem chodil po továrnách, já nejsem jsem chtěl pracovat, neberem. No. A zábavy to ani nemluvím, tam cigáni vůbec nešli na zábavy. Do obchodu jsme šli, tak už špioni už. Ukažte kód, ukažte kabelu a tak. To za komunistu nebylo. A to myslíte, že je všechno tou revolucí? Můj syn se vyučil řezník a on ještě se učil za komunistu. A teď pak šel na vojnu, ne, teď přišel z vojny a teď chodil se tady na řezníka, ne, po těch jatka se zrušili v Brně, ne, tak chodil po těch prodejnách. A všude mu řekli, že ho neberou. A teď si představte, on jednou šel někam do řeznictví a povedal, potkal tam jednu kámošku, která se s ním učila. Ahoj, ahoj, ne, a to, a ten řezník, a ten vedoucí, máme plno, neberem. A ona se za něho přijmovala za kluka. A pane vedoucí, já ho znám, já jsem se s ním učila. To je moc dobrý cigán, ale moc pracovitý, rozum práce, tak aj tak on je. Šel do druhého řezníka, taky tam potkal kamoša, co se s ním učil, taky za něho se přijmoval, nezali ho. No? A
ještě teď, když jste mluvili o tom kočování, tak vaše rodina nekočovala nikdy, vy jste ne. A teďka kluk, co s tím teďka? A nemůžu říct, pan Zima, mladej teda, nějak jsme se dali do řeči nebo co, tak šel dělat městský policajt. Šel na testy, ne? Bylo asi 20 cigánů, těch mladých, šli na testy. Kluk to vyhrál, udělal všechny testy a to, tak ho vzali městské policii. No, naštěstí, jenomže tam a tak musel odejít kvůli rasistickým metodám. Ne jako přímo na něho, oni třeba jeli v autě, ne? A teď třeba tam stála 20 cigáni mladí a ten velitel vozu, tak jsem říkal, ne? Nebo někdo z těch posádky, co jeli s klukem. Já bych to do těch cigánů napral, abych je přejel, přejedi. A kluk třeba se odhodl, říkal, počkejte, ale já ty kluky znám, jsou dobří kluci, slušní. No už byl konflikt. Sice ne, kluk nebyl hádavý, ne, ale už tam mezi nimi říkal něco, co bylo jako negativní. A tak se nechal přeložit na jiné oddělení, tam zase bylo něco jiného, zase se nechal přeložit a tak postupně asi cikrát nebo třikrát se nechal přeložit, pak se kluk naštval, pak jadu pryč. Náčelník městské policie ho nechtěl propustit, teda to je pravda, ale kluk mu řekl, pojďte si, ať mě přeložíte kamkoliv, všude narazím na nějakou bariéru. A já vám nechci dělat, ani vám nechci dělat komplikace, ani sobě nechci dělat komplikace. Tak ještě se přihlásil ke státní policii, jel do Prahy na testy, udělal ty testy, přišel zpátky z Prahy a říkal mě, ale já tam nejdu ke státní policii, pan proč? Tam je to ještě horší jak u městské. Ta diskriminace. Tam bych brzo zhořel jak papír u státní policie. Když v začátku tak bylo, že u ty státní policie to byly samý korupce a samý takový, ne? No. Tak nešel tam. Tak jo. To už je všechno. Ještě vám něco řeknu o komunismu. Vy jste mladí, vy jste ve školách, jste se učili něco jiného o komunistech. Rodiči vám říkají něco jiného o komunismu. Společnost vám říká něco jiného o komunismu. Já si myslím tak, že ta napsaná idea komunismu, já jsem teda nikdy říkal, já jsem se k tomu nikdy nedostal to číst, ale já si myslím, že to je pro lidstvo záchrana. A je pravda, já to už nedožil, jsou staré, ale vy možná jo, nebo vaše děti. Možná se kvůli tomu bude světová válka. Tak jak Hitler napadl Rusko kvůli komunismu, že se bál komunistů, ne? Tak to bude teď zas, ale horší. Protože ty bohači, co jsou ve světě, oni ty svoje matky, majetky nebudou chtít opustit. A zase ti, jak jsem říkal těm lidem, proletáři řekněme, ti o to budou bojovat a bude válka. Zákonitě bude válka. Já to nechci teda, tu válku, jo? Já bych byl radši, kdyby to všechno proběhlo v míru a klidu. Ale to není možné. Protože ty bohači, kteří mají pod palcem tady všechny ten zbrojní průmysl a já nevím, bankovnictví a všechny ty důležité věci, co hejbo světem, tak ti to jen tak nenechají. Víte jenom to, kolik je ve světě zbraní? A silných zbraní. A to nejde za jeden den nebo za rok likvidovat. Ty zbraně se musí nějak využít. A jak? Pustit to na lidi. No. Ale tady toto, že dneska říkám, dneska hodně lidí, nejenom cigáni, si žijí jak prasata v žiči. Mají miliony a miliony, já nevím všeho, jo? Peněz, majetek, všechno mají. A cigáni taky někdy jsou hodně, hodně bohatí, moc. Já teda mezi ně nepatřím, díky Bohu. To je takový chudý cigánek, drobnej. Ale já už mám teda děcka velký, kluk, teď dělá ve škole jako asistent a teď ještě dělá nějakou školu. Nevím, jestli to dělá, nevím. Vnoučata, já nevím, co ty bude, já už asi. A kdybyste mohl zkázat, nebo co byste doporučil mladým romským dětskám, aby se jim dobře žilo dneska? Je to otázka, jak jsem dal předtím, že kdo za to může žít mezi cigánama a gáďama to napětí. Já bych řekl, že to spískali gáďe. Že gáďe mají v rukách aparát, zákon, policii, voják, všechno mají gáďe, ne? Ale cigáni zase mě se hnusí u cigánu to, že jejich boj proti rasismu nebo proti těmto, jo, není účelný.
Víte, co myslím? Já nemyslím, aby dali do ruky pušky a aby chtěli potěkat. To jsem nemyslel tak. Já se mám na mysli jiný boj. Takový líbivý, který by se každému líbil. Každý by řekl, já ty Cigáni jsou dobrý, myslím, co dobře. Já teď nevím přesně jak, jo, protože takový, proto nejde jen tak vymyslet nebo přímo to zavést do praxe. To je potřeba to rádně promyslet a domluvit s různýma, já nevím s kým, že toto. No, ale toto mi právě na těch Cigánech, protože ty vlastně mladí Cigáni, oni vůbec proti tomu nějak učil, třeba příklad v obchodě někdo třeba řekne nějaké, tam v obchodě prodávat, Cigáni se člověk tlačíte. A ten Cigán, aby toho člověka nějak usadil, rozhodně, tak začne taky na něho nadávat, nebo dokonce do bitky. No to není účelný, ne? No. Já nevím, já třeba taky se někdy náštu na nějakého káďa, a taky ho nějak odbídu. Tak jo, toto, ale radši používám takovou tu cestu, víte, jako promluvit si o faktech a o nefaktech, jo, tak, no. Není to zrovna vždycky jako úspěšný. Chce to aj dost trpělivosti, já vím, že to není jen tak. Ale podle mě to bylo asi o těch Cigánů. A o těch gádů zase, že toto musím taky říct, já jsem rád tomu, ne, že se mi to nelíbí, já jsem rád, že existují gádě a dost vlivní gádě, který za ty Romy bojují. Já nevím, kde nebo jak, jo. Ale vím, že gádě, mám na mysli takový intelekt, tak, že oni jsou proti tomu rasismu, jsou proti tomu, aby Cigáni byli potlačováni. Gádě, ne Romové, sice to jenom tak kecají někde, nějak, jak teď, třeba teďka byl sezení, že to nezanesou do vlády, nezanesou to. My když jsme dělali to IQ, nezakládali, ne? IQ Roma. Tak tedy jsem chodil z Anglie, ne? To hnutí Fáre. A oni nás jako poučovali a my jsme jim tady vysvětovali takové ty toto a tak. A já jsem, a tam byl jejich představitel, byl Int, ale Anglii, možná. A já mu jednou říkám, jak jste v Anglii docílili toho, že tam není rasismus? Všichni mi, že v Anglii plno Černochů, Pakistánců a všelijaký národů a mají tam klid a mír, ne? A on říká, no jednou tam zabili jednoho Černocha 15 letýho, nějak, a nevím, jak se to stalo. A všechny tady ty národnosti menšiny v Anglii se sešli před parlamentem, tam si sedli na zem a seděli, neřbali, nehulákali, nedělali tam převrátit popelnice a takový. A požadovali jenom jedno, aby ten vládní, ten, jak je nějak se jim Anglii jim říká, premiér nebo jak? No, premiér. Ne. No, jako premiér. Jak u nás je třeba Sobotka, tak v Anglii to je? Prime minister. No. Jak? Premiér, český premiér. Český premiér? Nebo předseda vlády třeba. No, Cameron teďka je tam, ne? Takže aby přišel někdo z vlády, nebo vy z těch členů třeba, aby přečetli rozhodnutí vlády nebo parlamentu, že zanesli do ústavy anglické, že rasismus je zakázaný. No. Tak dlouho tam seděli, až pak ty jistě vlády přišli a přečetli, že parlament se usnesl, že schválili ten bod, do toho, že zakázaný rasismus. Tak oni docílili, že tam není rasismus. Pokud je to už tady v ústavě taky, tady tento bod, a existuje rasismus a diskriminace, no, tak to je potom jiná otázka. Že tady jde o to, že vláda to třeba schválila a vydala toto znění tady tohoto, ale jak si nedohlíží na to, jestli je to dodržováno.